Baník Ostrava po čtvrté za sebou v lize nezvítězil. Pane Smetano, proč dnes ten neúspěch? Dali jsme o gol míň, tak respektive o dva, aby jsme vyhráli, tak to je jednoduchá odpověď na vaši otázku. Dvakrát jste inkasovali po standardních situacích. Jak moc je tohle pro vás osobně bolestivé? No, tak samozřejmě dostali nás tady nejenom Sparta, hráči dostali nás pod tlak a z toho vytěžili prostě, nebo z toho nám dali góly. My jsme samozřejmě ty situace mohli řešit líp, nebo to uhrát už pryč do autu znova, ale dostali nás pod tlak a vymačkali z toho dva góly, tak nevím, co na to říct. Vy už jste dříve říkal, že postrádáte od křídelních hráčů trošku více odvahy, fotbalovosti. Co soudíte po dnešku? No, já si myslím, že jsme tam měli těch křídelních hráčů, jak od Artěma, tak od Buchtiče, pár protiútoků, s kterýma jsme tady chtěli tu Spartu zlobit a z toho rychlého přechodu. A škoda, že jsme hlavně ten první poločas, jsme tam měli nějaké akce a i toho Laca. A to zakončení, že jsme z toho nevytěžili víc a nebo hlavně neudrželi ten náskok minimálně do poločasu a pak by to bylo, myslím si, pro soupeře těžší, ale to je kdyby, no. Sparta se na můj vkus poměrně brzy zatáhla v druhém poločase. Jaké byly vaše pokyny směrem k hráčům? Tak my jsme chtěli pokračovat stejně, tak první poločas jsme se dostali do několika šancí, tak jsme chtěli vytrvat, nebo samozřejmě bylo to o gól. A prohráváte venku na Spartě o jeden gól, tak jsme to nechtěli úplně otevřít, ale Sparta trošku změnila způsob. A chtěla si na nás počkat a využívat těch silných stránek toho rychlého protiútoku, ve kterém je leto nebo v této sezóně silná. A to bylo jasné od první minuty toho druhého poločasu, takže škoda, že spíš jsme nedali ten gól. A už sice jsme tolik toho neměli ten druhý poločas, jenom nějaký tlak nebo obehrávání, ale do nějaké vyložené šance jsme se už nedostali, bohužel. To jistě dobře víte, dotáhlo se na vás Slovácko. Budete hráči nabádat, aby nekoukali na tabulku? Slovácko je před náma dávno. Bodově si myslím. Budete hráče nabádat, aby nekoukali na tabulku? Tak já nevím, jestli je v mých silách a je u lídare, co nekoukají na tabulku, ale já je budu nabádat, ať uděláme všechno pro to, ať skončíme před Slováckem přece.